Taďo, potřebuješ se mnou, papá. Tak uděláme kruh a dáme si pozdrav takový. Vidíte se na to? Víme, že? Kdo už tam cvičil? Já jsem cvičil. No. Dáme si takové veliké. Jedním z hlavních cílů projektu Školky v pohybu je naučit děti radovat se ze sportu a také je přivést do sportovních klubů. Program odstartoval v loňském školním roce a od té doby zaznamenala přípravka klubu FK Hodonín 30% nárůst přihlášek na fotbal a zájem vzrostl také o dívčí kopanou. V letošní sezóně máme 6 týmů v kategorii přípravek plus nově jsme zavedli dívčí týmy, které budou v mladší a starší přípravku dívek. V každém ročníku máme minimálně 20 dětí, takže každý rokem nám vlastně dětí přibývá. Díky tomu prvnímu ročníku jsme zaznamenali minimálně 30% nárůst dětí, které přišly převážně díky tady tomuto projektu Školky v pohybu. V prvním ročníku máme zaznamenané, že to bylo kolem 270 dětí. Nejenom z Hodonína, ale i tady z okolních školek. Je vidět postupem času, že ty děti, které už prošly tady tuto dřívější přípravu, tak jsou pohybově daleko líp připravené, než to by mu bývalo v minulosti. A teďka tady tento projekt Školky v pohybu by to měl ještě víc umocnit tady tuto aktivitu. Tady tento projekt Školky v pohybu, je to podle mě, já to vnímám jako takový recept, jak ty děti k tomu sportu přivést. Říká se, že je jiná doba, že je málo dětí, že děti sedí jenom u počítačů, ale myslím si, že právě ti naši trenéři našli cestu, jak ty děti k tomu sportu přivést a naučit je mít ten sport rád. A samozřejmě ten projekt funguje dobře díky podpoře MND, která zastřešuje jak finanční podporu, tak takovou tu mediální a propagační, za což je potřeba vedení MND poděkovat. Proč MND Školky v pohybu podporuje? V prvé řadě snažíme se vrátit regionu to, co od něj dostáváme. My podnikáme na Hodonínsku a snažíme se ten region rozvíjet. Školky v pohybu jsou zaměřeny na malé děti, na to, abychom v nich vlastně roznítili zájem o pohyb, abychom je naučili se hýbat, abychom v nich vzbudili lásku k pohybu. Nesmírně důležité. Za třetí rádi podporujeme fotbalový klub Hodonín, protože si myslíme, že ten klub je dobře veden a tenhle ten program možná pomůže odhalit nové fotbalové hvězdy. A když nenajde hvězdy, tak určitě přinese do srdcí dětí zájem o sport a lásku k pohybu. Fyzická kondice dětí z Jihomoravského kraje patří k celorepublikovému průměru a právě projekt Školky v pohybu má pomoci zvýšit zdatnost dětí v regionu. Díky MND je tento program jen začátek, který může nadané děti nasměrovat dále. Například do sportovní základní školy Červené domky v Hodoníně. Holky, a hrajete fotbal? Ano. Co tě na fotbalu nejvíc baví? To kopání. Mě bavilo úplně všecko. Mě taky. Mě asi ty kotrmelce tady. Trenéři jsou super! Vyskočíme placáky, jdeme. Jedenkrát týdně tak za dětmi do školek na Hodonínsku přijíždějí kvalifikovaní trenéři, kteří si pro ně připraví zábavný program. Tady mě bavilo nejvíc, jak jsme se plazili ty hadí. Jak jsme skákali a potom jsme podlezali. Mě bavili ty hadí a podlezání. Hrušky, papír, teď. Přítomnost mužského elementu ve školce si chválí také ředitelka mateřské školy Dubňany Jana Ilčíková. Oceňuje hezký přístup a rozmanitost aktivit, které tréninky nabízejí. Já jsem moc ráda, že Školka v pohybu, tento projekt, může v naší mateřské škole v Dubňanech probíhat už druhým rokem. Naše děti se na trenéry každý týden velice těší, už se jí nemůžou dočkat a vyhlížejí je netrpělivě. A chlapi ve školce, to je prostě vzácnost. A ti naši chlapi, ty trenéři fotbalového klubu Hodonín jsou skutečně výborní. Umí dětem připravit
připravit skutečně hodinu plnou her, zábavy a pohybu, který hlavně dnešním dětem chybí. Takže já bych z celého srdce opravdu chtěla poděkovat Moravským naftovým dolům, které tento projekt finančně zaštiťují a tedy druhým rokem už tu může probíhat, a vzkázat jim, že je to skutečně projekt, který má smysl.